Takže dobré ráno vám všem, já se jmenuji František Hroník. Dobrý den, já jsem Jana Hroníková a pro ti, kteří jste tady noví, tak jsme manželé, není to jméno náhodné, a jsme zároveň majitelé Motivu P. A jsme tady takovým stělesněním dnešního tématu rozhodování v dilematických situacích. My těch dilemat máme asi od rána do noci, ve dne, ve svátky, v práci, doma, při obědech, při svátcích, pořád. A já bych chtěla říct jenom takovou jedno, co bylo zrovna, když jsme jeli v autě, že tady vidím hodně taky zástupců z duchovní sféry, to jsme zase strašně moc rádi. Měli jsme takovou krásnou duchovní událost, měli jsme rodinné křtiny v Želivě a jak jsme jeli, tak já jsem tak říkala cestou Františkovi, říkám, víš, jak my pořád jako říkáme, jak jsme hrozně odlišní, jak každý jako furt bojujeme, každý na jedné straně, na druhé, a teď si uvědomuju, jak vlastně jsme stejný, víš, jak nás to duchovní jako zaštiťuje a jak vlastně máme hrozně moc společného. A načiž František zmáčkal, pustil nahlas nějaký strašný árie a já mu říkám, co to děláš? A on na mě, vidíš, zmáčknutím jednoho knoflíku jsem ti dokázal, jak jsme úplně jiný. No, takže to je František. Poslouchá impuls, já poslouchám Vltavu. To je velmi rozdílný a důkaz je tady hned. Takže vítáme vás u tohohle z toho business branche, kterým se budeme věnovat dilematickým situacím. Tento business branch už je skoro třístý, čili tak, jak to děláme od roku 2006 a taky tam probleskovali loga těch našich partnerů, kteří nás tom podporují. A my budeme tady v tomto business branche samozřejmě propojovat ty předchozí business branche. Tady taky můžete vidět kamery, čili ty business branche nahráváme, takže když budu odkazovat na nějaký a nebude to až tak zřejmý, co tím myslím, tak se můžete podívat na ten minulý business branch. Já bych ještě chtěla poděkovat moc za to, jak jste se zapojili už předem, za ty prevorky, opravdu hodně vás vyplnilo a když jsme se tak dívali, tak vlastně my jsme už měli business branch v Praze, v Ostravě a podobné, hodně podobné věci se tam vyskytovaly. To, co vás oslovilo, bylo to krátkodobé, dlouhodobé, jak si pomoct v tom, když mě něco táhne, jako k tomu krátkému užitku a jak se sama udržet k tomu, abych se řídila těmi dlouhodobými cíly. Potom tam bylo hodně k hodnotám ve společnosti, jak ustát ty tlaky a zároveň držet hodnoty. K tomu jsme měli hodně diskuzí vlastně v těch předchozích brančích, takže to se potom s vámi pozdílíme. A potom tam byly hodně podněty k tomu osobnímu ještě k vůli, jak jako pracovat s tou vůlí. Takže to z toho, co bych tak jako, co mě tak uvízlo z těch prevorků a moc za to děkujeme a budeme se těšit, že zase nasdílíme potom v té druhé části, po té přednášce, zase ty vaše zkušenosti. Tak a když jsme v nějaké situaci, která žádá nějaké rozhodnutí, tak lezdy uvažujeme tím stylem buď a nebo. Ovšem těch situací buď a nebo za stolik není. My spíš přisuzujeme to buď a nebo těm nejrůznějším situacím, aniž musíme. A takto v pozadí je tam domnělá podobizna Herakleita, který mluvil o boji protikladů a o tom, že ty konflikty jsou podstatný pro ten další vývoj. A samozřejmě můžeme tady do toho vnášet ještě úplně někoho jiného, z úplně jiného duchovního spektra Laoce, kdy najednou vidíme, že se v tom oba potkávají, i když ten závěr je poměrně odlišný. Čili Laoce chce dosáhnout té harmonie tam, kde nebude třeba se o nic starat, zatímco Herakleitos mluví tady o tom, že právě ty protiklady, ten Herakleitos, který je známý tím příslovím dvakrát do té, že řeky nestoupíš, tak taky mluví o těch protikladech, které jsou právě ty konflikty tímto hybnou sílou rozvoje. A my tady to buď a nebo
budeme v té jedné části řešit tím a zároveň. Protože v řadě těch situací, ve kterých jsme buď a nebo, tak lze poměrně snadno hledat to a zároveň. Samozřejmě také jsou situace, kdy to a zároveň nejde. Ty si taky vnášet, kdy to a zároveň nejde. A my můžeme na tom buď a nebo, to jak to nějakým způsobem takto ženeme do tohohle z toho kontrastu, uvádět i různé příklady v rámci biznisu. BMW třeba má na to založené oddělení, na vyhledávání těch různých protiřečení, aby ta protiřečení překonali. Možná, že už i tady jsem vnášel ten příklad z rakousko-pruské války o tom, že Prusové vyhráli tu bitvu někde ve východních Čechách, díky tomu, že měli modernější zbraň, která překonávala to protiřečení buď a nebo. Čili, že to byly, dříve byly rozšířeny ty předovky, které měly dlouhou hlaveň, aby mohly být přesný, tak museli mít tu hlaveň dlouhou a tím pádem ale bylo taky pomalé nabíjení. Čili byl tady zabudován, to bylo zabudováno to buď a nebo, právě v tom, že to bylo přesný, ale pomalý. A Prusové to překonali, samozřejmě drážkovali tu hlaveň, ale taky to překonali tím, že udělali to zdrubíjení zezadu. A tím pádem to bylo rychlejší. Čili smířili právě ten protiklad toho, té rychlosti a přesnosti. A odtud si vzali tu inspiraci třeba právě v BMW, proto aby vyhledávali, kde všude si říkáme, buď a nebo, aby vyhledávali ta nejrůznější protiřečení, která jim pomohou to nějakým způsobem překonat. A když to přenesu zase do toho našeho osobního života, tak vlastně to buď a nebo je takové pomyslné kyvadlo, které nám běhá v naší vlastní hlavě a ve vztazích se to projevuje, máme nějaký konflikt a je to, buď to mě máš rád, nebo konec. Buď to tady zůstanu, nebo odcházím, dávám výpověď. Jo, často spojujeme s jednou událostí a rozkymácíme si to pomyslné kyvadlo ve své hlavě a cesta je tam s tou vnitřní samomluvou a to budeme tak nás tady provázet. Taky, když se na to podíváme z pohledu strategie a doposud vlastně vychází i různá skripta, která mluví o tom, že si potřebuje manažer rozhodnout, ten vrcholový manažer, jestli půjde cestou růstové nebo ziskové strategie. Samozřejmě, když jdu cestou růstové strategie, tak jsou tady takto zakomponovány ty předpoklady, že investuju do toho budoucího rozvoje a tím pádem rezignuju na zisk. A když teda vlastně jsem nainvestoval, tak počase přepínám tu strategii na ziskovou, čili už bylo nainvestováno a teďka s tím mohu přestat a jít do toho, aby se mi to vrátilo prostřednictvím nějakých zisků. Jenže v současnosti se velmi často dostáváme a do toho, že najednou třeba vlastníci chtějí to obojí. Čili najednou vrcholoví manažeři jsou hodnoceni podle toho, jaký mají podíl na trhu, market share, a taky od ukazatelů, které jsou závislí od zisku nebo odvíjeny ty různé EBITDA a podobně, čili jsou hodnoceny podle toho, jakou dosahují nějakou míru zisku. A najednou tady můžeme vidět právě to prolínání, co dříve nebo co ještě v současných učebnicích o manažerské strategii je uváděno, že si musíme rozhodnout, jestli půjdeme tou růstovou nebo ziskovou strategií, ale v praxi se potkáváme, protože život se neřídí podle teorie, v praxi se potkáváme s tím, že je po nás vyžadováno to obojí. A když je najednou to obojí, tak to v organizaci vyvolává poměrně velké napětí. Když najednou chci nejenom
ten růst, ale taky ten zisk. Klade to velké nároky, které se takto kaskádují směrem dolů. Čili najednou jedním z těch nejpopulárnějších témat pro rozvoj dneska je třeba práce pod tlakem. Jakým způsobem se vypořádat právě pod z toho tlaku, který vzniká tady v prolínání toho těch a zároveň těch strategií. A vy, co jste tu zástupci třeba těch nadnárodních firm, tak určitě budete znát ten tlak, přinášejte inovace, ale dodržujte přesně ty pravidla, které máte daný z té mateřské společnosti. Jakoby věci se zamýšlí lidé, že to nejde a zase jak to dávat dohromady. Čili prolíná se to i do různých kompetenčních modelů, čili já si vzpomínám na kompetenční model Submilleru, tak jak jsem měl možnost se s ním seznámit v plzeňském Prazdroji, čili tam, protože teďka už Submiller není tím vlastníkem plzeňského Prazdroje, ale tam byl kompetenční model o tom orientace na dodržování standardu Submilleru. A druhá kompetence, která byla právě protikladná a schválně protikladná, vyvolávající ten konflikt hledání právě těch inovací. Protože když budu důsledně dodržovat ty standardy, budu dělat všechno tak, jak je popsáno v nějakých procesech, tak mě nezbyde ten prostor pro ty inovace. A zároveň ti lidé byli hodnoceni, jak se jim daří právě tu balancovat mezi těmito dvěma kompetencemi, naplňování těchto kompetencí. My si to tady z té roviny můžeme posunout ještě trošku níž do toho denodenního, do té denodenní firemní praxe, a to je právě uplatňování vedení v té denodenní praxi. A tady, že vlastně máme takové to, ten model toho a zároveň vyjádřený v tom tvrdý na problém, měkký na lidi. Čili potřebuju umět tady dávat dohromady dvě protikladné věci a potřebuju si to rozdělit, abych v tomhle tom byl srozumitelný na problém a lidi. Protože kdykoliv, kdy směšuju problém a člověka, tak mě se to vždycky nějak zašmodrchá. Budu v tom mít hodně zmatku. Čili potřebuju umět odlišovat tu tvrdost na problém, takovou tu nekompromisnost, a zároveň potřebuju zůstávat ve vztahu. Někdy to máme spojené s tím, že když jsem prostě tvrdý, tak nemohu mít rád lidi. Jo, tak to není. A potkávám se s tím i v rámci coachingu, kdy jsem se potkal poměrně nedávno s jedním projektantem, který se stal vedoucím projektantem. Vyšel z kolegiální úrovně. A on přicházel do toho coachingu s tou představou, že by měl, nebo neměl, byla to otázka, tvrdší, ale jak být tvrdý na ty kolegy, kteří ho vlastně znají jako kamaráda. Když to přece nejde. A pro něj už jenom ta představa, že mohou si to rozdělit, tvrdý na problém a měkký na lidi, a jak to vypadá v těch konkrétních větách, znamenala vysvobození z toho dilematu. Takže tvrdý na problém vlastně představuje to, že vlastně jsem nějakým způsobem důsledný. Jo, teďka jsem nazlobený kvůli tomu, kdybych si nemyslel, že to umíš, že to máš, jo, ve svých schopnostech, tak bych se ani tolik nezlobil. Pojďme se teďka dostat tomu problému. Odděluju problém a člověka. A určitě v každodenním životě, když se nad tím zamyslíte, toto využíváte. Kdo máte děti, tak taky jako potřebujete asi je k něčemu dovést. Nemůžete jenom to, že je máte rádi, nechat to úplně bezbřeze nějak plynout a říct si, mám ho rád, tak po něm nic nemůžu vůbec chtít, tak tam to tvrdý a měkký současně děláme asi všichni. Někdy se nám to daří víc, někdy se nám to daří míň, někdy sklouzneme do takové úplné změklosti, ale vždycky máme šanci to zase pomyslně, tu metaforu tvrdý, měkký, zase vrátit.
totéž určitě tu vidím zástupce univerzity, tak jako taky určitě ve školách, to je to samý, jo? Oblíbený učitel je asi ten, který děti něco naučí, že na něj vzpomínají po letech, ale zároveň je měkký, že je má rád, že je týmový a že s nima dělá věci, není jenom prostě nějaký jako jenom o výsledkách a známky a nezajímáte mě jako lidi. Takže takhle myslím, že se každodenně s tím letím tvrdý na problém měkký na lidi všichni potkáváme. Je taková psychoterapeutická legenda pro děti, profesor Matějček, když byly ty diskuze o tom, jestli mohou se lidi trestat, on se dožil vysokého věku i v té aktivitě, i po 80 aktivně působil v ambulanci. On na to, když se točily ty debaty po nějakých 10-20 letech, ten na to odpovídal stále stejně, trestat může ten, kdo má rád. Čili na tyhle otázky tímto směrem i třeba takovýto poplácání po zadku. Takže my tady jsme si některá dilemata, která jdou a zároveň takto otevřeli. Tato dilemata se nám promítají do nějaké i lidové moudrosti. Lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. Nebo můžeme doplnit bližší košile než kabát. A najednou se dostáváme k těm dilematům zájmu a hodnot, které ještě si budeme rozebírat, nebo to krátkodobé versus dlouhodobé, lepší vrabec na střeše než holub, vrabec hrsti než holub na střeše. A taky tady máme to rozlišení té kvality a kvantity. Mluvil jsem tady o tom protiřečení v rámci třeba BMW, ale i dalších firem. A ještě až takový biologický princip je diferenciace a integrace. Čili když se nějak vyvíjíme někde od toho vajíčka, tak je to diferenciace a integrace skoro zároveň. A my, když si tady tenhle ten biologický princip budeme domýšlet, tak vlastně na základě tohohle z toho biologického principu můžeme velmi dobře postavit jakýkoliv motivační systém. Potřebuju umět dělat rozdíly a zároveň, aby mě lidi drželi dohromady. Aby se to nerozutíkalo. Čili potřebuju vyvíjet třeba ten tlak na ty výsledky, zároveň potřebuju ho dělat tak srozumitelný. Zároveň potřebuji být tak v podpoře, aby mě ty lidé drželi takto pohromadě. A jak tady mám vytvořený ten motivační systém? Uplatňujeme v našem motivačním systému právě to dilema diferenciace a integrace, kdy tam máme to obojí. Je to to a zároveň. Já ještě vidím, že tohle je strašně moc v pohybu. Když řídíme nějaký tým, tak si najednou uvědomíme, že třeba někdo má v něčem hodně silné stránky, ale jakoby jede na těch slabých, jo, to se nám stane. Tak jako je potřeba vždycky to reportovat a měnit a být otevřený toto měnit. Že na začátku úplně přesně se vždycky netrefíme, jo, že neposkládáme ty týmy tak, aby byly jenom z těch nejsilnějších stránek a tak ukázkově jedeme nepřetržitě roky. Takže zase v tomhletom lavírujeme, aby jsme věděli, co je tam ta silná stránka, pracovat ideálně s potenciálama těch lidí, které máme pod sebou. Někdy se ovšem dostáváme do těch situací, kdy to a zároveň nejde. To jsou ilustrativně ty nejrůznější paradoxy. Takový ten paradox ve smyslu a musíme dnes dělat to, co chceme. To může být v nějaké netradiční škole, školce, kde najednou vedeme ty děti k tomu, aby si opravdu rozhodovali o sobě, ale někdy nejsou proto připraveni a musíme teda dělat dneska zase to, co chceme. A tyhle paradoxy jsou možná běžnější, než si myslíme. Uvolněte se. Tak si to tak neberte. Jo, čili najednou tady tyhle dobré rady, nebo myšlené dobré rady, vlastně mají ten charakter paradoxu, protože většinou, když nám někdo řekne, tak si to tak neber, tak ještě nám
tohle napětí z toho narůsta. Uvolni se. Nebo nesmíš být v takové křeči. Čili tady, že vlastně najednou se s tím nám obtížně zachází a potřebujeme na to jít trošku jinak. A když jsme u toho, kdy najednou tady nejde to a zároveň, tak tady teďka si dáme představu takových těch různých konfliktů. Tento vypadá, že je takový příjemný. Ten konflikt, který se nazývá Buridanův osel. Volba mezi dvěma pozitivními možnostmi. Buridan byl takový trošku netradiční scholastik na pařížské Sorboně. Toto je trošku neprávě mu připsaný. On není tím autorem, stopa toho Buridanova osla se táhne až k Aristotelovi. Ale teďka pojďme do toho, co ten Buridanův osel vlastně znamená. Ten konflikt mezi dvěma pozitivními hodnotami. Ten osel ve stejné vzdálenosti je celý hladový a ve stejné vzdálenosti má dvě kupky sena. A váha, která by byla lepší. A váha tak dlouho, dokud nepojde hlady. Vypadá to, že tohle to snad ani nemůže mít nějaký praktický přesah. Že přece nejdříve je jasný, že něco, jo, tak to vezmu a že tohle se mi nemůže stát. Jenom mám potřebu se s váma podělit z toho branče pražského, když jsme tohleto říkali, tak tam jedna účastnice se přihlásila a říkala, no já to mám vždycky, když si jdu třeba vybrat boty. Nejsem schopná vybrat, dopadne to tak, odejdu s obouma. Ta taky může být, akorát je to potom dilema toho rozpočtu rodinného. Vlastně, kdy to má ten dopad a je to spíš dilema, ne tady tohodlen z toho typu, ale těch krátkodobých a dlouhodobých důsledků. K tomu se ještě dostaneme. Čili ten dlouhodobý důsledek je ten rozpočet. Ale když už přeci jenom se někdo nějak rozhodne, tak velmi často tráví ten čas úvahami, proč se nerozhodl nějak jinak. Hodně přemýšlí typu kdyby. V psychologii se to nazývá kontrafaktuální myšlení. To kdyby je jeden z těch největších faulů, který si můžeme vůči sobě dělat. Protože když máme kdyby, jak z toho ven? Potřebuju si tady říci tady a teď. Já vám zase řeknu příklad na tady a teď. U nás kdykoliv jdeme do restaurace a objednáváme si jídlo, už jede tenhle ten konflikt. František si něco objedná a já vždycky dostanu chuť to, co tam uvidím na tom talíři. A teďka to chci říct ještě takový dlouhodobý. Než jsme se vzali před těma 22 lety, tak bylo normální, že František, jo, vem si můj talíř. A já jsem byla svobodná s tím oslem, jak jsem si přehodila talíř a byli jsme spokojení oba. Asi někdy po svatbě František změnil slovník a začal mi říkat, toto je můj prostor a toto je tvůj prostor. Toto je můj talíř a nezasahuj mi do mýho prostoru. A začal zesilovat hlas, já jsem na něj koukala, co dělá. Tak teď už si tak vždycky říkám, dobře, dám si to příště. To je zase taková zvláštní úchylka, jo, čili ať si vybere, co si vybere, vždycky je to moje lepší. Jo, a to je... To František má rád ten konflikt, tak schválně si dá něco jiného. Já vždycky čekám, až si objedná. A Jana čeká, až já si objednám. A tak zase se dostáváme do toho Buridanova oslu, že potom nějakou dobu jsme hladoví. Samozřejmě je tady i nějaká doporučení, jak tady z toho ven. Když ještě než půjdu do těch doporučení, v tom běžném, zase když to přetáhnu do toho manažerského, tak nemohu asi být v duchu toho diferenciace a integrace, tak tady to naráží na ty limity, být zároveň se všemi za dobře. Měřeno, jo, tím krátkodobým efektem. Najednou potřebuju umět dělat rozdíly. Najednou potřebuju umět unést i to, že něco je třeba v tom nepopulární. A samozřejmě každý z nás chce být co nejvíce lidmi za dobře.
ale potřebuju vědět, že ono to nejde bez rozdílu, aby obě dvě kupky se nabyly stejně chutný a já tak to váhal. Mně se takhle často stávalo, že jsem se podivovala, že se jako můžu velmi dobře přátelit s jednou skupinou lidí, která úplně nesnáší druhou skupinu, s kterou se já taky dovedu přátelit. Ale ono to nejde do nekonečna, protože pak se na vás někdo podívá a řekne, a co ty si myslíš o něm a jak se můžeš s nima bavit, jo? A najednou si to stejně kladete tu otázku, že jako opravdu ono to není možné úplně na všechny strany se všema být úplně přítel a nespat z toho, co si druhý o nás myslí. Když přeci jenom jsme v situaci, že nevíme, tak si můžeme třeba hodit mincí. A to hození mincí má takový jednoduchý rozuzlení. Když si to hodím, vybral jsem si ty eventuality a teďka to padne, a já se podívám a chci házet ještě jednou nebo na 3 vítězný pokusy. Co mě tady napovídá? Emoce. A každé naše podstatné životní rozhodnutí je z velké části emoční povahy. Říká se, že o cílech se rozhodujeme srdcem, o prostředcích rozumem. Takže potřebuju vědět, a připustit si to, že většina těch mých rozhodnutí, těch důležitých, má tu emoční povahu, protože jestliže jste si vybírali životního partnera, tak asi jste nepoužívali excelovskou tabulku, ve které by byli ti kandidáti na toho partnera. A tady ta kritéria, ještě sofistikovaně každé kritérium třeba mělo trošku jinou váhu. A teďka jste to tam nasázeli a teďka něco vyšlo na konci v nějakém sloupci a jste si řekli, asi kdybyste to udělali, tak byste si s velkou mírou pravděpodobnosti řekli, tady musím ještě změnit to kritérium. Aby to stejně vyšlo, tak jak to nějakým způsobem cítíte. Čili většina těch našich rozhodnutí má ten emoční důvod. A je samozřejmě dobré, jestliže jsem schopný nějakého odstupu. A tady vlastně v psychologii je řada těch nejrůznějších experimentů. Jeden z takových těch velmi výmluvných a velmi jednoduchých je experiment, hra nazvaná ultimátum. Tento experiment se dělal v různých kulturách. A tady v těch různých kulturách měl prakticky stejný výsledek. Jenom 0,1% se v tomhle tom lišili. A ta hra spočívala v tom, že tady byly nějaké dvojice, těch dvojic bylo více, a byl předem určený jeden v té dvojici, kdo dostával $10 a bylo na něm, jak těch $10 si rozdělí s tím druhým. Jestli mu dá $1 a sobě si nechá 9, nebo jestli mu dá 5 a sobě taky 5. Akorát to mělo tu jednu podmínku, aby ta hra mohla pokračovat. A ona teda pokračovala, aby vlastně v tomhle tom mohli dál postupovat. Tak ten druhý to musel přijmout. A většinou se stávalo, a to je právě v těch různých kulturách, když jsem mu dal $1 a sobě jsem si nechal 9, tak ten druhý to nepřijal a ani jeden z nás nezískával nic. Teď přece by bylo racionální aspoň ten dolar mít. To by byla racionální úvaha, než mít nic. Jo? Takže i tady nám do tohohle z toho vstupují výrazně nějaké emoce, můžeme si je různě pojmenovávat, jestli to je závist nebo jakkoliv příjemněji než slovem závist, ale tohle to dokladuje jen to, že to rozhodování je výrazně emočně podloženo.
A já vám teďka na tomhle tom chci ukázat, jak my to, co říkáme, hned převádíme do praxe. Byli jsme v Plzni, to byl první tenhle ten branč na toto téma, a František tam má fyzioterapeutku, která se přestěhovala do Plzně, tak vždycky, když je branč, tak tam potom jde. Čekala jsem na něj v takové hale a teď jsem tam uviděla nějaké rašelinové koupele, nějaké speciální sáčky, asi za 138 korun. A teď mě se cváklo, jsem si uvědomila, že máme výročí, jo? Že máme výročí svatby a že jsme si vlastně nic nedali. A tak mě napadlo a říkám si, je, tak já Františkovi koupím tu rašelinovou koupel, ale teď jsem tam uviděla boty, jak nosili všichni ty fyzioterapeuti a ty stály nějak 2038 korun. A teď mě se cvaklo a říkám, je, Františku, pojď sem, my jsme si nedali dárky. Já ti koupím tady rašelinovou koupel a ty mi koupíš ty boty. A teď jste měli vidět ty emoce. A František, o, počkej, to je 138, tak mi koupíš 10 těch koupelí. A já říkám, no co bychom s nima dělali, to by nám zaplákalo vanu, jo? A hrozně se mu to nelíbilo, ale já to dotáhla do konce. Fakt jsem zaplatila těch 138 korun za tu rašelinu a František mě koupil ty boty, ale jemu se to vůbec nelíbilo a mě hrozně. Takže vyzkoušejte si to. Není co dodat. Jako. Někteří lidé moc toho o sobě povídat nemusí a hned víte, na čem jste. A zase ten moudrý člověk, překonal jsem sám sebe a vystoupil jsem tady, jo, z toho dilematu, toho ultimáta. My tady, vlastně jsme teďka, se dostáváme ještě daleko náročnější situace, kde se máme volit mezi dvěma zly a nevíme, které je to menší a nemáme z toho úniku. Možná, že znáte od Williama Styrona Sofinu volbu, ale těhle z těch voleb nemusí být takto dramatické, zase se můžeme potkávat v tom na všednější bázi. Ale my tady budeme do toho vnášet i nějaké experimenty, byť myšlenkové, které taky ilustrují vlastně všechny ty věci, které tady s těmi dilematy souvisí. Ale já když někdy vidím třeba i ty jakoby příbuzenské vztahy nebo sousedské vztahy, na jaké úplné hlouposti se rozkopnou úplně vztahy, že ti lidé se přestanou zdravit, komunikovat, vůbec spolu být a někteří to drží desítky let a jsou to inteligentní lidi, oba inteligentní rodiny, tak někdy opravdu takové to naše kývadlo, když se tam neumíme zastavit, v té hlavě rozhodne úplně o nějakém úplně řešení na život, na smrt, ale vůbec to nemusí objektivně mě tak být. Tady navazujeme právě i na některý z těch předchozích business branchů. I v tom virtuálním kurzu jste měli tramvajové dilema. A vlastně i v těch dřívějších to tramvajové dilema. Jsem vzpomínal, to tramvajové dilema, když řeknu ve zkratce, je o tom, že člověk má přehodit, nebo vidí, že jede vlak nebo tramvaj, jede a teďka tam pracuje 5 dělníků, je u vyhýbky a když to přehodí, tak to nepřejede, protože už nemá možnost varovat jakkoliv těch 5 dělníků, tak to přehodí na jinou kolej a tam to zabije jenom jednoho. Tohle z toho vlastně takto v 60. letech Foxova a Thomsova v 70. letech rozpracovali v rámci morální filozofie. Jestli tady volím nějaký přístup utilitární nebo principiální. A samozřejmě většina lidí přehodila tu výhybku na toho jednoho, protože zabitý jeden člověk je méně než zabitých 5 lidí. Situace se měnila, když jsem měl možnost zhodit z mostu nějakou osobu, která by zastavila tady tu tramvaj nebo ten vlak, a tím pádem by neohrozila těch 5 lidí. Početně to vypadá úplně stejně. Jeden mrtvý, volba jednoho mrtvýho vůči 5 mrtvým. Tady už většina lidí,
úplně v obráceném poměru, se neodvážila strčit do toho pána, protože najednou v tomto byli, už byla nějaká větší bezprostřední aktivita. Čili najednou se rozhodovali víc principiálně, že já tohle přece nemohu rozhodovat, tohle způsobovat. Čili my tady máme takové dva modely, toho ten utilitaristický, konsekvencionalistický, spojený s důsledky, a ten principiální. A ono to vypadá jako takový zajímavý myšlenkový experimenty, ale dneska se nám to vrací, protože se programují autonomní auta. A v tom softwaru toho autonomního auta, který řídí celé to auto, najednou ten software potřebuje rozhodnout v případě nějaké nehody, do čeho třeba vrazí. Jestli ohrozí řidiče, nebo třeba nějakého chodce. Jestliže jsou tam dvě skupinky chodců, kterou skupinu z těch chodců vlastně ohroží? Mladý, starý? Čili najednou tady je potřeba toto vnést, protože se řeší, kdo bude zodpovědný za tu nehodu, jak to bude nějakým způsobem vypadat, když se ta nehoda stane. A já tady vnesu filmovou ukázku, kde vlastně tahle dilemata jsou taky nějakým způsobem vnesena nebo vneseno. A vychází to z těch zákonů literatury nebo sci-fi autora Isaaca Asimova, ale taky můžeme vědět, že najednou s tímto nejsme schopni vyřešit ty detailní problémy. Zákon 1. Robot nesmí ublížit člověku nebo svou nečinností dopustit, aby bylo člověku ublíženo. Zákon 2. Robot se musí podřídit příkazům člověka, pokud nejsou v rozporu s prvním zákonem. Zákon 3. Robot musí chránit sám sebe před zničením, pokud to není v rozporu s prvním nebo druhým zákonem. Takže tady vlastně, když to nebylo moc slyšet, tak tady byly tyhle ty zákony tři zákony právě toho, jak programovat toho robota, aby samozřejmě nám vlastně nešel nad nás, ale tady teďka bude situace, která nás vnese do přeci jenom situace, kdy tady s tím nevystačíme. Osobně. Co se vám stalo? Vracel jsem se na stanici. Normální den v normálním životě. Řidič nákladňáku usnul za volantem. Normální chlapík. Měl ženu a děti. Pracoval přes čas. Nebyl zlej. Vrazil do auta, jehož řidič se jmenoval Harold Lloyd. Jako to star. Jo, náhoda. Byl na místě mrtvej. Ale vedle seděla jeho 12letá dcera. Já jsem ji neznal. Její obličej nezapomenu. Sára. Tohle bylo její. Chtěla být zubařka. Která 12letá holka chce být zubařka? Jo. Nákladák srazil naše auta k sobě a schodil nás do řeky. Při takové rychlosti plechy moc nevydržej. No, nemohla ven. Já nemohl ven, dovnitř tekla voda a já jako Polda věděl, že nikdo nepřežije. Akorát to bude pár minut trvat. NS4 šel náhodou kolem, uviděl nehodu a skočil do vody. Jste v nebezpečí! Zachraňi! Jste v nebezpečí! Zachraň tu holku! Zachrání! Zachrání!
Takže tady teďka jsme byli v tom dilematu, že ten robot byl nějak naprogramovaný a teďka tady, že vlastně ten člověk, který v tom přežil, tak s tím má problém, jak byl naprogramovaný. My tady můžeme jít do experimentu, myšlenkového experimentu, který taky byl dělaný. Čili je rozbouřené moře a teďka nejdříve, jak se loď kymácí, spadne do vody 40-letá žena a hned v zápětí na druhou stranu její 8-leté dítě. Máte jeden záchranný kruh. Komu ho hodíte? V euroamerické civilizaci většina lidí to háže tomu dítěti v tom myšlenkovém experimentu. V muslimské kultuře to je jinak. Tamto většina lidí hodí té matce. A najednou tady můžeme vidět, že samozřejmě i ta autonomní auta můžeme nějak naprogramovat, ale potřebujeme taky vědět oproti tomu experimentu ultimátum, který byl kulturálně nezávislý. Takže tady jsou některé věci, které jsou závislé kulturálně, které tady potřebujeme taky zvažovat, že tady není právě to jedno správné rozhodnutí, které půjde napříč celým světem, když tady jsme v tomto dilematu. My teďka půjdeme do těch relativně příjemnějších rozhodnutí, té konfrontace krátkodobých a dlouhodobých důsledků. Ty krátkodobé důsledky jsou v tomto, tíhneme přirozeně, zase prokázáno těmi nejrůznějšími experimenty, řídit se spíš těmi krátkodobými důsledky, než těmi dlouhodobými. Krátkodobé důsledky favorizujeme a svým způsobem to hodně sehrálo roli i vůbec v celém našem přežití a takovém tom biologickém vítězství člověka jako druhu. Ty krátkodobé důsledky samozřejmě taky se obrací proti nám. A ty krátkodobé důsledky, to je třeba nějaký ten dortík, který je tam vzadu. Mám stres, tak si ho vezmu. To, že to dlouhodobě má nějaký důsledek, nějaké kilo navíc, to teďka neřeším. Dokonce si to dokážu dobře zdůvodnit. Teď přece stres zabíjí. A přece nebudu. A když si vezmu tady ten dortík, tak vlastně limituju ten stres, který přece zabíjí. Jo, takže vždycky si to dokážu nějakým způsobem dobře ospravedlnit. Nějakým způsobem dobře zdůvodnit. A stejně tak byly dělány experimenty třeba zase takový jednoduchý pomocí dárcovství. Na amerických charitativních akcích bylo možné platit hotově nebo kartou. A potom měřili výše toho daru, který byl daný kartou a který byl daný hotově. A je jasný, že vyšší dary byly kartou, protože jsem nebyl v tom bezprostředním kontaktu, jo, s tím, to jsem poznal na účtu ve výpisu elektronickým, třeba večer jsem se podíval, ale to mělo už ten časový odstup. A teďka, že vlastně můžeme se ptát, co s tím, když jsme takto disponováni, podléhat těm krátkodobým důsledkům, i když víme, že přeci jenom tohle to nebude to, co nám pomůže. I když si to nějak ospravedlňujeme. Už z toho, co František naznačoval, ještě kluci tam trošku ten mikrofon nám hučí do toho. Tak
vlastně nepomůže nám ten racionální vnitřní monolog, jako třeba má chuť na sladký, anebo neměla bys to jíst, neměla bys si to koupit, jo, budeš tlustá, to mě akorát nažene si to tam jít koupit ještě větší rychlosti. Jo? Čili my tam potřebujeme to, co nám to přinese, ať je to alkohol, cukr, cigareta, něco, co jakoby dlouhodobě jakoby škodí a častěji to využíváme, tak najít něco, co nám tu momentální úlevu přinese. A to nejde jinak, než si to prakticky vyzkoušet. Někomu vyhovuje prostě se sebrat, vzít tenisky a běhat někde po sídlišti, někomu po lese, někomu pomůže dojet a plavat bazén sem tam celou hodinu, někomu by to nic neřeklo, jen by se zadejchal a o to víc by se pak najedl nebo vyřídil. Jo? Čili tohle to si potřebujeme, takový vnitřní experiment, co opravdu nám pomůže. Někomu pomůže třeba úplně v obyčejný nějaký seriál, lehnout si a odpočívat. Někdo potřebuje do akce a třeba uklízet, žehlit nebo něco a každého zrelaxuje úplně něco jiného, takže na to není žádné knížce návod, co dělat, ale potřebujeme si tam dát tu úlevu. Jená. Jo, čili tady samozřejmě potřebujeme vydržet ten tlak těch krátkodobých důsledků a tady taky i v těch privorcích byly dotazy směrem k vůli. A my si můžeme tu vůli nějakým způsobem definovat. A když to bude jenom o tom sebezáporu, tak to, že si to budeme nějakým způsobem zakazovat, tak nám to až tak nepomůže. Já tady potřebuju, a tu nejhezčí vůli, definici vůle jsem četl od ne psychologa, ale ekonoma Garyho Beckera v knížce Lidský kapitál, který tam má kapitolku Představivostní kapitál. A mluví tam v těch ekonomických pojmech budoucího užitku, současného užitku. A bývá se i těmi studiemi třeba vysokoškolských studentů, kteří si přeci jenom odkládají nějaké potěšení, zejména ve zkouškovém období, aby tu zkoušku zvládli. A čili, že tady já najednou ten budoucí užitek předřazuju tomu současnému. A k tomu, aby se mě to dařilo, potřebuju mít nějakou představu. Představu té budoucnosti, ze které už mám radost teď. A čili najednou tady potřebuju mít ten pozitivní rozměr té vůle. Samozřejmě nemůže být jen pozitivní, vždycky nějaká restrikce tady v tomto potřebuje být, ale potřebuju, aby tady ten pozitivní rozměr té vůle, ten představivostní kapitál, a to zdůvodnění vlastně i v těch představách, proč mi to stojí za to, abych si to právě teďka mohl užít a žil v té představě, až budu mít po té zkoušce. A najednou to budu mít jo, takto spojený s tou pozitivní představou. A ne bezprostředně po té zkoušce, že půjdu do hospody a oslavím to, ale že vlastně směřuju ještě nějak přeci jenom dál. A potřebuju tady tohle z toho mít zase emočně provázaný. Jestliže to je jen přání mých rodičů, přání někoho jiného, mě to emočně tolik neříká, tak mě to asi těžko bude, ten budoucí užitek, těžko z něho budu dělat už to, abych z něho se radoval teď. Čili potřebuju tady zapojit tuhle představivost. Zase názorný příklad našeho vztahu. Já, jak jsem se snažila ovlivnit, aby František zhubl, tak jsem dokonce v Praze na jeden business branch přizvala Stop Obezity. Je to takové sdružení, které je velmi úspěšné. Oni tam seděli a potom já jsem říkala, no tak uvidíme příště, vyhodnotíme si ten efekt, že jsem si řekla, tak budu mít takhle plénum. Ale pak se mi jeden člověk z toho sdružení postavil a řekl, no víte, problém je ten, že to chce řešit paní Hroníková, ne pan Hroník. A bylo po všem. Takže ještě ten budoucí užitek mě nedoputoval, nebo nemá tak jako silnou emoční povahu. Když si tady tohle zhrnujeme, a zase tady budu odkazovat na některé minulé business branše, tak vždycky se mohu rozhodnout a být autorem svých činů. To, jestli budu autorem nebo obětí, je
moje rozhodnutí. Já jsem autorem života nebo figurou života, to je taky v Kunderově povídce Já truchlivý bůh. Taky je to Julian Rotter, internalismus, externalismus. Autor, oběť. A tady do maximální podoby tady tohle to vlastně rozvinul Viktor Frankl, který i v situaci osvětimi si řekl, že bude o sobě každý den rozhodovat. Že si nenechá vzít to právo o sobě rozhodovat. Čili za jakýchkoliv podmínek se o sobě nějakým způsobem rozhoduju. A když to zase vztáhnu třeba do naší firemní praxe, když máte nějakou poradu a teďka cítíte, že tam nastává váš vnitřní konflikt s někým, kdo tam přijde, kdo je tam, může to být kolega, může to být nadřízený, kdo tam začne třeba křičet nebo něco, co uděláte, rozhodujete se. Budu mlčet, stáhnu se, řeknu si pomyslně darmo mluvit, neprosadím něco, co potřebuji prosadit, aby jsme se pohli dál a ve jménu toho konfliktu radši ustoupím i v té své kompetenci. Takhle se týká to rozhodování vlastně v každém dní a vždycky si volíme i ty důsledky, že vstoupím do toho, nevstoupím, co to dlouhodobě bude znamenat, jaký to bude mít vliv i na tu naší organizaci, i když momentálně třeba mám pocit, že je to pro mě infarktový stav. Ono paradoxně, když do toho vstoupíme, tak oni ty emoce potom pomaličku odeznívají. Každé naše rozhodnutí má svůj přesah, neřeší jen daný stav. Vždycky to něco znamená pro naši budoucnost. A potřebuju tady vnímat ten přesah, tu transcendenci, pro co to teďka dělám, pro co vstupuju nebo vystupuju z té zóny komfortu do té nekomfortní zóny. A já tady potřebuju vědět to pro co. A že to není jen teď pro mě a pro řešení toho daného stavu. Čili tohle si potřebuju uvědomit. Čili máme tady to, že vždycky se mohu rozhodnout, vždycky to je otázka mého rozhodnutí, mého přístupu a vždycky tady zvažuju ten širší kontext. Ten nejširší je, že jsem si schopný odpovědět pro co a zároveň potřebuju vědět, že každé mé rozhodnutí pro něco je vždy rozhodnutím proti něčemu. A abych udělal to dobré rozhodnutí, tak potřebuju vědět tady s čím, pro co se rozhoduju, tak taky potřebuju vědět, proti čemu se rozhoduju. Jo? Tady zase nejde to, i když tady hledáme různé ty a zároveň, tak dostáváme se do situace, že potřebuju vědět i tím a zároveň, proti čemu se teďka rozhoduju. I když se mi tam podaří to a zároveň. Toto je velmi časté v partnerských vztazích, kdy máme pocit, že to prostě, co chceme opustit, že to všechno bylo špatný a to nový, že to bude jenom vlastně dobrý. Ale ono vlastně v tom neseme tu svoji osobnost, ten svůj předpoklad, kde pravděpodobně to bude něco mezi a ten konflikt nějaký vnitřní si poneseme dál. Taky. Vlastně, když si tu uděláme takovéto zhrnutí toho, těch pojmenování těch dilemat, čili my jsme si ta dilemata pojmenovávali průběžně, teďka se tady v tomhle tom zastavíme, čili máme tady ty dilematu toho krátkodobého a dlouhodobého důsledku. To tady a teď, tam a potom. Samozřejmě nejlépe, když to umím nějakým spojit, to a zároveň ten představivostní kapitál do tohohle z toho vložit. Taky tady máme dilemata zájmu a hodnot. S tím se potkáváme na té různé politické úrovni, můžeme mít pocit, že tady převažují víc zájmy nad hodnotami. Potkáváme se tím v našich organizacích u těch dilemat zájmu a hodnot. Zase potřebujeme v tom umět nějakým způsobem vycházet, balancovat. Protože když vemu takový příklad, asi všichni máme nějaké povědomí o Winstonu Churchillovi, lezdy se nám spojuje, že to je ten, který neváhal být principiální, který měl ten projev o krev, pot, slzy a tak dále, který mobilizoval
celou Velkou Británii do toho, kdy se to zdálo být ztracený ve jménu těch hodnot, že se nějakým způsobem nezdáme. Zároveň to byl člověk, který byl evidentně šel po svých zájmech. Ten, který přestoupil do různých 5 politických stran a přecházel třeba od konzervativců, kde začínal, těm labristům vlastně s takovou argumentací, proč bych nepřesedl na rychlejšího koně, který mě doveze k cíli. Čili on nebyl jen ten hodnotový, čili nějakým způsobem balancoval mezi těmi zájmy a hodnotami. Čili tady potřebujeme vědět, že tak, jak ty krátkodobé důsledky nemůžeme zadupat, přejít, jako kdyby nebyly, a věnovat se jen z té perspektivy těch dlouhodobých důsledků, tak tady svým způsobem stejný rozměr má to dilema zájmu a hodnot. A ten třetí typ toho dilematu jsou věcný a vztahový. To je to tvrdý na problém něký na lidi. Umět oddělovat ty problémy a lidi, nebo vidět tady, že tady do tohohle z toho vstupují, i když třeba jsou situace, kdy to opravdu nejde oddělit, tak potřebuju tady vnímat obě dvě tyhle ty strany. Samozřejmě ideálem je tohle to dávat nějak dohromady. A tohle vlastně řešíme na všech zákaznických centrech, ať si vezmete od energetiky po banky, tak vlastně ten člověk musí spousty toho věcného jako zařídit, obsloužit, vyhovět tomu klientovi, ale zároveň musí být velmi příjemný, aby vůbec ten klient tam ještě přišel a nepřišel okamžitě ke konkurenci, kdo jak se to k němu choval. Tady my si můžeme ještě dál rozpracovávat, třeba to dilema zájmu a hodnot ještě jít do nějaké těch podtypů. A jeden možná taky v současnosti diskutovaný typ toho dilematu je to dilema bezpečnosti versus svobody. Můžeme to vnímat i v souvislosti s tím, čím vlastně řada lidí, řada zemí žije, a to je to imigrantské dilema. Ale já tady nechci zabrousit do toho imigrantského dilematu, vezmu to přes jiné dilema, který je ale stejné povahy. A bezpečnost blízkých a pomoc vzdáleným. Při té bezpečnosti blízkých je malá pravděpodobnost, že když do něčeho vstupuju, lezdy, když tady máme tady v tomto dilematu, nějaké malé materiální či psychické újmy. Pomoc vzdáleným je naopak velká pravděpodobnost záchrany až něčeho hodnot života a podobně. A já jsem říkal, že to teďka chci vést ne jen imigrantsky, ale ve Velké Británii probíhá velká studie, kdy ti autoři, to zní až nevědecky, kdy tam mají takovou proklamaci, že to může zkrátit výzkum Alzheimerovy nemoci o desítky let. A ten výzkum spočívá v tom, že ti lidé, kteří jsou úplně čerstvě, nebo ještě ani nemají tu diagnózu Alzheimerovy nemoci, ale vysokou míru pravděpodobnosti, jsou zváni do experimentu, ve kterém mají hrát počítačovou hru, která je orientovaná na prostorovou představivost. Je zábavná, ale dosahují tam nějakého skóru, je tam nějaké měření. A ti lidé vlastně jsou v tom dilematu, protože oni ještě ani nevěděli, že najednou jim hrozí s velkou mírou pravděpodobnosti, ale taky, že už mají ty první nemanifestní, ale skryté příznaky Alzheimerovy nemoci na základě neurologického vyšetření. A najednou se mají stát takto známy, tohle se má stát známy pro širší okruh lidí, byť jsou vázáni nějakou profesionální etikou. Taky že vlastně dostávají čas na to, aby se po poradě se svými příbuznými rozhodli, jestli do tohoto experimentu, které bude trvat dlouho, vstoupí.
Zároveň vím, že z toho experimentu moc užitku mít nebudou. Že to budou mít až ty příští. O několik, 5-10 let později onemocnící tím Alzheimerem. Že oni z toho výzkumu profitovat nebudou. Jo, z hlediska té nemoci. A čili tenhle ten výzkum má právě ty problémy ve Velké Británii, i když je koncipován, takže se řada lidí do tohohle z toho výzkumu odmítá tu účast. Protože vnímají, že ta pomoc těm vzdáleným vlastně pro ně to se až tak moc netýká. Tak ono, kdybychom si představili to osobní dilema, kdo z nás má ve svém příbuzenstvu někoho, kdo třeba měl ve stáří Alzheimera, tím je ohrožený. A teď, jestli by do toho experimentu šel, přihlásil se, zveřejnil sám sebe vlastně, nebo svoji ženu, nebo svého muže, tak to je osobní dilema toto. Takže tady vlastně si můžeme to dilema bezpečnosti a svobody, nebo respektive pomoci blízkým, nebo bezpečnost blízkých a pomoc těm vzdáleným, tady vidíme ještě v dalším jiném rozměru. A zase si můžeme tady uvědomit, co všechno vstupuje tady do hry. A teďka do tohohle z toho typu dilematu ještě vnesu další ukázku z filmu, který se týká zase reality amerického fotbalu. Samozřejmě jsou známy studie, že ty četné otřesy mozku v americkém fotbalu způsobují komplikace v tom dalším životě těch lidí. Dalším už nesportovním životě, nebo dokonce to předčasně ukončí tu jejich sportovní kariéru. V americkém fotbale je tady tohle riziko vícenásobně větší než v NHL, než v hokeji, než té severoamerické hokejové lize. I teďka se vedou v současnosti ty diskuze v severoamerické hokejové lize o tom, jak ještě chránit víc ty hráče před otřesem mozku. Dokonce takový ten tvrdák, který ale musel kvůli opakovaným otřesům mozku skončit, Eric Lindros, se nedávno vyjadřoval k bezkontaktnímu hokeji. Jo, všichni se podivovali. Ale daleko aktuálnější je to právě v americkém fotbalu. Zvládnete to? Víte, tohle je jen hloupá násilná hra. A pak je to Shakespeare. Podle mě je přesně jako život. Vím, že nevnímáte, jak nádherné a napínavé to všechno je, já vás chápu. Snažím se jen vysvětlit, jak je to pro mě těžké. Všechny lidi, se kterými se zítra sejdeme, znám osobně. A víte, jak to chodí, když někoho bezvýhradně obdivujete a on vás podrazí. To si budou o mně myslet. A všichni. A vůbec nic s tím nenadělám. Zdravím. Jdu za vámi. Co je? Nevím, jak to opsat, tak to řeknu, jak to je. Nepustí vás ke slovu. Co? Nechtějí vás ani pustit dál. Mám to přednést já. Jeden z nich? Jeden z nich. Aby mohli předstírat... Že vůbec nejste, přesně. Dobře. Stejně si to ale vyslechnou. Od vás? Ano, rozmetal jste jim celý svět. A váš, Juliane? Ano, i můj. Nelze pomyslet, že by nějaký africký vůdu doktor rozuměl neurologii líp než oni. Nebo líp než vy.
Tak moment, myslíte, že to dělám pro Beneta Omalu? Nedělám to pro vás, ale protože umírají lidi. Děláte to pro spásu duše. Vy využíváte mě, abyste se očistil od hříchů. Vy namyšlenej svatoušku. Umíte si vůbec představit, co všechno jsem mohl mít, kdybych tady s tím vším šel za nima a držel hubu a krok? Všechno mi říká, že vás mám odmítnout až na jedno jediný. Fakta. Tak jsem tady. Tady nahoře. S vámi. Ne dole v tamtom sále s nima. Co ještě chcete, abych dokázal, že jsem s vámi? Přesvědčte je, Juliene. Takže tady jsme viděli to dilema zájmu a hodnot v přímém přenosu. Akorát v tom americkém fotbalu to ještě nemá žádný vliv. Nepřesvědčil je. Takže asi to bude mít nějaké pokračování. My se tady tím pádem dostáváme do toho, že si potřebujeme ještě něco říci k tomu, jak přeci jenom zvládnout ta dilemata. A tady ten první krok spočívá v tom, že vlastně si potřebuji vůbec uvědomit, že jsem v dilematu. Že najednou se něco se mnou v tomto děje. A když si uvědomím, že jsem v dilematu, je tady ten druhý krok, kdy potřebuji udělat ten odstup a podívat se na to dilema. Pojmenovat si to dilema. Ale tady to ještě nestačí. Potřebuji udělat ještě ten další krok právě s tou otázkou pro co. Čili najednou to přesažení, tu transcendenci toho dilematu. Samozřejmě mnohdy může to slovo transcendence v nás zbuzovat nějaké rozpachy, že to je nějaká vyšší dívčí a že tohle není až tak pro mě, že to je někde jinde. Já si potřebuji uvědomit, že ta transcendence je víceméně běžná naše realita. Že ty věci dělám nejenom pro sebe, ale taky pro druhé. Přesahuju tedy sebe. Vztahuji se k něčemu nebo někomu, kdo je mimo mě. To bůbrovské já postává skrze ty. Já bych ještě do toho vstoupila s takovým příkladem. Já jsem si koupila letos takovou strašně krásnou knížku Šternberga, Příběhy lásky. Často František na brančích cituje toho Šternberga, to je americký psycholog. Už bude stařičký, protože ta kniha vyšla 89. A on tam popisuje vlastně ty dilemata, které potřebujeme přesáhnout sami ve své hlavě právě na vztahových, na otázkách vztahu. Že není náhodou, že prostě žijeme v nějakém vztahu, ať je jakýkoliv, ať je třeba hádavý, on to nazývá válečný, nebo zase nějaký policejní, že jeden druhého úplně hodnotí, hlídá každý jeho krok, ale zase hrajeme každý svou roli v tom příběhu a tu transcendenci, proč o ní mluvím, tak tam je jeden nádherný příběh vlastně ženy, která zažívala vlastně v rodině jako týrání té své maminky. Ten táta ji hrozně mlátil a bylo to úplné utrpení. A ona si celý život už jako malé dítě říkala, v životě nebudu mít takovýhleho partnera, nikdy to nedopustím, abych si vybrala někoho takového, aby na mě někdo sáhl. A teď vlastně postupem věku, asi kolem 40, ona má třetího partnera, který taky mlátí, je to úplně stejný jako příběh a ona se pak probouzí někde na ulici úplně zbytá a najednou se na se podívá a teď prohlídne tu transcendenci, že ten problém je v ní, že to není někde vnějšku a že prostě něco přitahuje jako magnet právě k tomuhle tomu typu mužských
a pak si uvědomuje, kde se s nima seznamuje, někde ve večerním klubu, už to vůbec, že tam vstoupí a ten člověk už má nějaké rysy, které můžou být pro ní velmi rajcující a ona potom dojde k takovému poznání, že celý život i tyhle ty chlapy budou přitahovat, ale jen na ní, jestli ona se otočí na podpatku a odejde, nebo jestli s tým člověkem rozjede ten vztah, kde s ním a začne s ním žít a dopadne to zase podobně. Takže tam je to, že co může změnit člověk, vždycky ten postoj, ale potřebuje začít u sebe, u toho svého podílu. Vždycky je to nějaký klíč a zámek, i v týmech, jo? Když někdo jako řve, tak ty druzí jsou ty pasivní, který mu to umožňují a když to rozebereme, zjistíme, že ten člověk neřve na každého. Řve třeba na nějaké pomyslné oběti, které se tím svým postojem, nejistým, chlácholivým, vystrašeným, zapadají do toho klíče a zámku a můžeme vždycky měnit ten postoj toho člověka, který ho máme jako před sebou. To je třeba základ toho coachingu. Můžu mluvit toho, měnit, komu koukám do očí a ten jeho postoj a tím může měnit to okolí potom on. Robert Stenberg je kognitivní psycholog, jeden z 50 nejcitovanějších psychologů. On se taky věnoval právě hodně lásce, udělal teorii lásky, kterou nazval trojúhelníkovou teorii lásky a tam má takový základní pojmy, jako je právě vášeň, intimita a commitment. A taky vysvětluje to, jak to probíhá v čase, čili že ten vztah je vlastně vybuzen tou vášní, potom, že vlastně tam nastupuje ta intimita, a ta vášeň tak trochu klesá a po létech vlastně ten vztah se opírá o ten závazek commitment. Já tady tuhle trojúhelníkovou teorii rád vnáším, protože ono to je podobný i směrem v organizacích. V organizacích vlastně místo vášně máme pojem engagement a místo intimity důvěru a commitment zůstává. Čili Leslie, nestačí jen sledovat v organizacích tak, jak je dneska populární, co se týká toho engagementu. Potřebujeme i sledovat nějakou úroveň commitmentu a důvěry. A to jsou nějaké tři prvky, které vyjadřují právě všechny ty vztahové věci, třeba i v rámci organizace. A tady takhle. Když tady mám vnést to dilema, z toho firemního prostředí, tak tady teďka chci vnést zase takový poměrně nedávnou situaci, kdy jsem takto se dostal k jednomu generálnímu řediteli CEO a on vlastně přišel s tím problémem, že ta jeho mateřská společnost, on je ředitel velmi významné, všeobecně všichni takovouhle firmu, která působí v České republice, znáte, byla tady ještě předtím, než byla součástí té velké korporace, celosvětové korporace. Ta firma v tom místě, kde působí, v celém tom velkém regionu, má dominantní postavení, je považován za toho podstatného zaměstnavatele a taky pro tu korporaci ještě doposavat je tím zlatým vejcem. Čili dosahuje z hlediska toho, co odvádí i na dividendách a z hlediska těch obchodních úspěchů, je takovým tím premiantem. Akorát vlastně tenhle ten CEO to vnímá vlastně některé rozpory a říká tam, že mateřská společnost mluví o důvěře, jako o základní hodnotě. A stále ale po nás chce více reportingu, který si interpretuje jako projev té nedůvěry. A když se ozve, protože vnímá, že má důvod se ozvat a že má silné postavení, tak je mu hned vyčteno, že nechápe hodnotu, korporátní hodnotu spolupráce. A tak se cítí v tom v pasti. A ještě ke všemu tam dodávám, protože ti lidé na těch pozicích, které tam má v tom top managementu, jsou tam taky hodně let. A najednou vyčítáno, že ti lidé jsou tam hodně let na té pozici. Že tady v tomhle tom nekolují, že ten ředitel výroby, ten podstatný, proč je tam tak dlouho?
A on argumentuje s tím, no jo, ale my máme výsledky i v rámci korporace, jsme jedni z těch nejlepších, proč to měnit? Teďka s tímhle s tím dilematem do coachingu. A teďka je otázka, jak byste reagovali tady v té situaci? Co s tím? Čili najednou bylo zřejmé, že si uvědomuje, že je v nějakém dilematu. Je schopný to dilema pojmenovat, mít ten odstup, ale nemá transcendenci, ten přesah. A najednou tady tím přesahem by bylo co? Vlastně co najednou tady potřebujeme vložit jako přesah? Prosím? Vystoupit z korporace, asi by na tom trhu, protože jsou zapojeny už do toho celosvětového, asi moc neobstály. A ta celá úroveň by šla dolů. Čili najednou tady bylo potřeba, aby si uvědomil, že kontrola není opakem důvěry. Kontrola nebo důvěra opakem důvěry je strach. Samozřejmě on na to reagoval, že byl na nějakém tom světovém setkání a že nějaký před půl rokem, tři čtvrtě rokem a argentinský kolega se ozýval podobně jako on a že zrovna předevčírem přišel mail o tom, že ten argentinský kolega se rozhodl hledat své životní a pracovní příležitosti někde jinde. Čili taková zase to mohl vnímat jako nějaké bu-bu-bu. Či už ten strach. Ale najednou bylo potřeba pracovat s tím, že kontrola nebo důvěra nemá opak v kontrole. My jsme potom v tom coachingu postoupili ještě dál, protože najednou přeci jenom tady tohle sto, i co se týká těch rotací toho šéfa výroby do inženýringu, i když je tam menší míra zodpovědnosti než v té výrobě, tak najednou toto se nějakým způsobem tak to zvládlo a přešli jsme spíš do toho life coachingu. Čili najednou to už mělo to jiný téma. Tady si to akorát potřeboval pro sebe víceméně ujasnit a umožnit tu transcendenci, což bylo otázka jo, toho jednoho, dvou sezení v tomto. Čili najednou tady jsem teďka se snažil vnést právě ten vzorec jo, těch tří kroků, uvědomění, pojmenování, ten odstup a tu transcendenci, že najednou potřebuju si tady hledat, jestliže ten člověk teďka není schopný přesáhnout. A ta korporace dělá svoji práci, protože zvyšuje na tom celosvětovém trhu taky svůj podíl. Neznamená to, že jim se daří, jedině jim se daří dobře. Ono se daří dobře řadě těch společností, kteří jsou v té korporaci. Takže tady víceméně máme to, co jsme si říkali. Samozřejmě potřebujeme si taky uvědomit, jakými dilematy u nás žijeme. A kdysi jsem se potkal tenkrát vlastně GE, teďka už je to Moneta, GE vstoupilo do Agrobanky. A ti manažeři, kteří tam byli, dostávali takovou velmi pěknou brožuru, někde ji snad ještě doma mám, velmi inspirativní. A ta brožura se jmenovala Integrita a principy znění našich závazků. A tam bylo nějaké pojednání, bylo to nějaká A4, poměrně silná, a v poslední třetině byly uvedeny různé dilematické situace. Každý manažer samozřejmě tam to měl napsané, že to podepisoval Jacku Welshovi jako tady tenhle ten svůj závazek. Ale v té závěrečné třetině byly ta nejrůznější dilemata, ze kterými se, ať je velmi diverzifikovaná společnost, mohli takto potkat.
Třeba jedno z těch dilemat, že pracovník se ptá, že tak sleduje, jak tam mají externí společnost, která jim dodává nějaký IT řešení, i když on není zodpovědný za to IT, IT ho velice zajímá a myslí si, že by byl schopný po pracovní době to udělat líp a dodat to, čili jestli může taky, že vlastně tady vstoupit do dalšího smluvního vztahu a jestliže bude za to nějak hodnocen, Jack Welch odpovídá ne, je tohle to součást vaší práce, dívat se, co můžete udělat líp a udělat to. Takže tady najednou, že vlastně se na té úrovni té firemní kultury řeší nějaká dilemata, my nemusíme tady mít všechny ty odpovědi, ale můžeme si udělat soupis těch dilemat. Ty dilemata možná od společnosti k společnosti nebudou až tak rozdílná. Mohou pak být samozřejmě rozdílný ty postupy, jak je budeme zvládat. To může být odvislé od té kultury, od té firemní kultury. Ale když máme ta dilemata, takto sezbíraná, se kterými se nejčastěji takto potkáváme, tak je to ideální materiál pro adaptační proces, pro trénink v rámci adaptačního procesu. Či nedáme tam už ty odpovědi, ale najednou zatáhneme ty lidi, aby když řeší ta dilemata, aby se dostali do toho, jak k tomu přistupujeme u nás. A zatímco vím, tak těch společností, které by takto sbírali dilemata, nebo pojmenovávali ta dilemata, rozepsali je a využívali je k tomu tréninku, je poměrně poskrovnu. Stejně tak jako s případovými studiemi. Já si vzpomínám, že před nějakými 15 lety přišli za mnou z jedné strojírenské známé firmy, která je tady 100 let, jestli nemůžu pro ně vytvářet případové studie. Já jsem se podíval, že přece těch případových studií musíte mít mraky. A ty případové studie a dilemata jsou ideálním materiálem pro interní trénink. Případové studie vlastně nejde o to, že tam člověk něco vymyslí, takže to je nejlépe z té praxe samotné, ale jsou tam nějaké učící se otázky, čili jak to vlastně dopadlo, protože gramatika případových studií, ať je to harvardského typu nebo jiného typu, je o tom, že tam popisuju, nehodnotím a teď udělal dobře. Jo, a teď udělal to a to. A ten druhý po měsíci na to reagoval takto a takto. Čili je tam otázka, jak to vlastně dopadlo. Kde byly ty kritické momenty toho příběhu? Jo, a jak byste postupovali, aby to mohlo dopadnout líp? Čili jsou tam nějaké učící se otázky. A toto je těsně navázáno zase na práci s chybou, protože přece jenom máme pořád zabudováno v hlavě, že když se něco stane, nějaká chyba, tak je to špatně a nebudu to nějak úplně zveřejňovat, jaký by to mohlo mít důsledky. Takže to je taková práce s tím naším týmem, když je nějaká chyba, tak to dám do té případové studie. To je vlastně případová studie, je něco, co se někde stalo a nemusí to být chyba, může to být skoro chyba a potřebujeme to nazdílet a nehledat jenom situaci, která je ukázková a že má to správné řešení. Protože dřív nebo v hlavách pořád máme, že nejlepší je prezentovat to, co má správné řešení a takhle to musí jako být. A namísto toho, my kde jsme, tak všude vyzýváme nebo vlastně pracujeme, trénujeme právě s těmi dilematickými situacemi. Ne s tím, takhle to má vypadat a naspamět se to naučte, ale vždycky tam vyhmátáváme dvě věci, které jdou úplně proti sobě v tom konkrétním týmu, v té konkrétní věci a jak to řešit, jak to dát pod jednu střechu, jak to dát dohromady. Čili tady svým způsobem teďka je to taková výzva, začněte si tvořit případové studie a dilemata. Dilemata mají kratší útvar, případové studie jsou o něco delší, vstupuje tam do toho daleko více vlivů, faktorů. A toto můžeme použít v rozvoji svých lidí.
Já bych tady ještě řekla to, začněte si je tvořit, to neznamená, že teď ještě mimo svou práci budete něco vymýšlet a zabere vám to hromadu času. Ono jenom to, co si stejně říkáte o přestávce, o poradě, tak stejně popisujete a to je ta kauza, jo? Tak jenom ji potřebujete zapsat si ji do mailu, do SMSky, kamkoliv a někde ji k někomu nazbírat a tam se vám najednou začnou hromadit právě ty dilematické situace, které zase pomůžou těm dalším lidem nováčkům a v těch pozicích. Takže my jsme teďka dospěli do té závěrečné části toho prvního bloku a po přestávce půjdeme do té diskuze o tom, jak s těmi dilematy dál pracovat. Samozřejmě od toho uvědomění, od toho prvního kroku k tomu odstupu pojmenování toho dilematu, budeme rádi za sdílení těch vašich dilemat a samozřejmě jakým způsobem vůbec pracujete ve vašich organizacích s konkrétními situacemi, které se opakovaně dějí. Případové studie a dilemata jsou proto ideální příležitosti, ale ještě můžou být jiné způsoby, jak můžete pracovat s těmi konkrétními situacemi. A samozřejmě, jaká dilemata jsou ta nejčastější, se kterými se potkáváte, jedno jestli v pracovním životě, že tady jsme narazili i na téma mateřská společnost, dceřiná společnost, jak tady mohou být, ale mohou tady být jo, jiná dilemata až na tu osobní úroveň. Takže po přestávce se takto na vás budeme těšit a budeme rádi za to sdílení a za tu diskuzi. Takže teďka tady už je k dispozici mikrofon, takže když se nějakým způsobem dáte na vědomí, že chcete k tomu něco říci, tak budeme rádi a jednak mikrofon takto pomutuje za vámi. A že teďka tady v rámci toho času, který máme, tak je ten prostor pro tu diskuzi, sdílení, jakékoliv komentáře, otázky, které vás napadaly v průběhu k tomuto tématu, i s nějakým přesahem k jiným tématům, čili nechceme být jakkoliv limitující, čili co vás tady v této souvislosti napadalo, vaše zkušenosti, jak třeba vlastně vypracujete s dilematy v rámci vašich organizací, jak s tím zacházíte, nebo jak byste chtěli s tím zacházet, čili všechno teď vlastně je dobrý. Takže prostor v tom pro vás, čili co vás napadá za ta různá dilemata. V rámci těch pre-worků taky bylo otázek, jak to vypadá opačně, když nejsem tvrdý na problém a měkký na lidi, ale když jsem tvrdý na lidi a měkký na problém. Takže tady to vypadá tak, že samozřejmě můžu křičet, ale zároveň nejsem v tom důsledný. Tady, když to převrátíme, tady to dilema. Taky mohu být v tom jen ten tvrdý a splývat mě ty věci a samozřejmě tady taky budu asi ztrácet, možná se opřu o formální autoritu, ale budu ztrácet z té neformální autority. A čili teďka, jestli vás napadají nějaké otázky, komentáře. Já vám předám. Marta Balešová, já jsem z Masarykovy univerzity a napadá mě vlastně otázka dilematu, když jsou vlastně ve společnosti, organizaci nebo nějaké instituci odlišné skupiny lidí. A já bych tady možná navrhla trošku povykládat o skupině a navrhnu náš případ, a to jsou akademici a neakademici, což je pojem na univerzitách. Jsou to dvě odlišné skupiny lidí, které ale spolu musí spolupracovat a někdy je to hodně obtížné. Čili tady je ten chod, protože se zároveň potkávám právě s tou hospodářskou částí, samozřejmě mám zkušenosti s tou akademickou sférou, čili tady, že vlastně na sebe naráží třeba různé zájmy a taky možná i nějaké neporozumění. Čili, že ta jedna strana méně rozumí té druhé.
Každý akademik bude preferovat samozřejmě ten svůj úhel pohledu. Ten, kdo zabezpečuje ten ekonomický chod té univerzity, bude vnímat to ze svého úhlu pohledu. Čili tady je přirozeně zabudován nějaký konflikt. Když to stáhnu ještě do jiné situace, v bance je taky přirozeně zabudován konflikt mezi obchodem a riskem. Čili leckdy můžeme ty konflikty mít takto zabudovaný a v duchu toho Heraklejta potřebujeme využívat ty konflikty ku prospěchu. Čili ten způsob nebo ta strategie toho uvažování je ne, jak ten konflikt umenšit, ale jak využít jeho energii ku prospěchu. A zase, když můžeme takto ty konflikty řídit, když je můžeme vyvolávat, když mohou propukat, tak najednou to potřebujeme tuhle energii směřovat. Nejhorší je možný, když je to skrytý. Čili ten způsob je o tom otevírání. Těhle z těch konfliktů, aby mohli propukat. Čili jestli vás napadají ještě nějaké, kde třeba vy máte zabudovaný, přirozeně zabudovaný konflikt. Na univerzitě akademici, neakademici. Ti neakademici vlastně mají na starosti ten ekonomický chod. Akademici ten obsah. Čili jak tady, jestli máte taky zkušenosti s nějakým zabudovaným konfliktem v bance, obchod a risk. Obchodníci, že jsou natěšení, kolik toho nasmlouvali a risk je, to škrtá. Napadají vás jiné ještě? Tady tam? Noemi Gail Hartmann, asi takový běžný v mém manažerském životě, kdy šáhnu po ověřeném řešení nebo už nějaké dobré zkušenosti a kdy otevřít a se uvahám o nějakým inovativním a kreativním, protože v rámci náporu té práce a množství, co musíme, tak co je vlastně jako, kdy je ten správný prostor. Tak to mě napadá dost často. Ano, čili tady zase bych odpověděl tím Heraklejtem, čili najednou potřebujeme tady mít stále ten souboj. Toho standardu, toho osvědčeného, toho prověřeného a zároveň víme, že takto musíme jít stále do těch inovací. A čili jak tady vlastně tady vytvořit to prostředí, aby tady byl stále ten konflikt toho standardu a těch inovací. A jak tady tohle zlegalizovat, aby tady tohle mělo taky nějakou svoji platformu. A jsou firmy, které vlastně tam ten tlak na inovaci je velký, třeba automobilový průmysl. Tady teďka, tak jak mám s tím zkušenosti, tak že vlastně potřebují rozlišovat kreativitu a inovaci. Inovace je to dotažení do té reálné podoby. A jsou hodnoceni právě podle těch inovací, podle toho, co se jim podaří ne vymyslet, ale dotáhnout do reálné podoby. A je to na všech úrovních. Ještě další tam. Vladimír Hřebíček, mě napadá taková asociace, já teď jezdím 4 roky do jednoho podniku na Slovensku a na jedné straně je to velikánská firma, 5000 zaměstnanců. Takže je dneska problém udržet zaměstnance, aby byli motivovaní, aby podávali výkon a na druhé straně v té firmě stále vládne duch, najděte viníka, trestejte lidi. Čili tady je to zase takové to rozlišení hledat viníka nebo řešení. Čili potřebujeme leckdy v rámci těch řešení, těch dilemat otevírat ještě takovou další disciplínu a to je tvořivá konfrontace. Ta konfrontace není proti někomu, ale pro něco. A tady v rámci té konfrontace jsou takové ty větičky, tak hledáš důvody nebo způsoby. Jsi součástí problému nebo jeho řešení. Hledáš viníka, oběť nebo to řešení. A to je najednou
viník a řešení, to je právě to oddělování lidí a problémů. Jestliže vlastně v tomhle tom chci nějakým způsobem postupovat, tak jestliže půjdu poté nejdříve po tom hledání viníka, zůstanu u těch lidí, kdo za to může, tak většinou se v tom zasekneme a sklouzáváme do minulosti. Kdo víc za to může a kde byl ten problém? Čili potřebuju nehledat viníka, někdy hledáme toho viníka a je tam zakuklený pod hledáním příčiny. Čili potřebuju hledat to řešení, zůstat u té věcné roviny. A potom samozřejmě tam do toho potom vstupuju v té osobní rovině. My máme jako dlouhodobou školu coachingu, vlastně manažerskou, tam nám chodí to manažeři, tak si vybavuju jednoho, který vlastně přišel a teď prezentoval problém a říkal, tenhle ten člověk už bude končit, konec, končím s ním, všechno bude vyřešené, když s náma začínal. Ale teďka my to máme po 3 měsících a teď ono se to opakovalo. Za 3 měsíce najednou tam byl jiný, místo Loisy Ferda, který byl ten zdrojem toho celého problému v té výrobě. Potom další za 3 měsíce znovu a teďka už toho člověka máme vlastně v týmovém koučinku a najednou on už to řeší jinak, jo? Teď už najednou to nejsou ty osoby, ty viníci, ono to k tomu lehce sklouzne, jo? Když jsme v nějakém problému celém týmovém, tak je fakt to nejjednodušší řešení ukázat na jednoho a říct prostě, jo, když tenhle ten odejde, vlastně je po problému, ale ne, on zjistíte, že ta organizace jede dál úplně ve stejný problém. Je to podobné jako v tom vztahovém s tou ženou a s těma partnerama. My potřebujeme vyřešit ten problém, čím taky ten manažer dělá to, co má pod sebou, jaký je tam jeho podíl, jaký i ten lidi si vybírá, jak je jakoby motivuje nebo úkoluje, jo, jestli vůbec to není takové bezbřehé a pak se nediví, že ty výsledky nemá. Vždycky to, co, vždycky to, co jde, je pode mnou, tak za to nesu zodpovědnost já, když ty lidi vedu. Je takže taková ta běžná zkušenost, že jestliže odstraníme černou ovci, tak neodstraníme problém. Čili když se zbavíme černé ovce, to znamená to, že i když ten problém jsme s ní stotožnili, čili nerozlišili tu osobnost a ten problém, když se této osobnosti, této černé ovce zbavíme, neodstraňujeme problém. Jo, on možná na čas jakoby utichne, ale potom, protože všechno je uděláno tak, aby ten problém mohl dál takto vznikat. Je to jakoby to dilema, to krátkodobé, dlouhodobé. Ta černá ovce tu okamžitě ukážeme, tím se nám uleví a jedeme všichni na ní a tím je toto krátkodobé řešení. Ale dlouhodobě ten proces, když nezměníme naše postoje vzájemně i v tom týmu to nepřeskládáme, tak je jasný, že pojedeme s další černou ovcí za pár měsíců úplně na novo. Hajčman Oldřich, Charita Brno. Já bych chtěl říct, že v rámci charity řešíme tzv. Etická dilemata, to je ve vztahu vlastně ke klientům, že pacientům a tak dále. Teď mi napadá třeba, že přemýšlíme, že teď v současné době nám řetězce třeba dávají stovky tun potravin nebo nabízejí stovky tun potravin, které můžeme využít proti chudé, jak se tomu dneska říká, jak si ve školách, že děti, kteří nemají na obědy a tak dále. A my si klademe takové spíš otázky, zdali těm lidem skutečně pomáháme. Když je dlouhodobě potom necháme závislé na této pomoci, tak oni si zvyknou de facto, že jídlo je zdarma, že teda prostě jak si nebudou se snažit, aby si teda nějakým způsobem potom se o to snažili a snažili se najít práci a tak dále. Že to jsou, jakoby to mě napadlo teďka jedno, a v rámci organizace, co jsme řešili teďka 2 roky, zdali v naší organizaci, my jsme velkou, teda máme 1600 zaměstnanců na celé jižní Moravě, tak jsme 2 roky řešili, jestli vzít profesionálního HR manažera. Jestli vůbec do organizace, která má ty, nechci, aby to vyznívalo teda nějak nadneseně, která má postavené hodnoty, která má nějaké poslání, že jsou ti lidi skutečně angažovaní a schopní teda nést to poslání a pomáhat těm lidem, jestli prostě máme, jestli to nebude třeba jakoby v rozporu z toho, že ten HR manažer potom bude nastavovat nějaké profesionální procesy, jestli nám to prostě nějak neutlumí tu angažovanost těch lidí. Nakonec jsme se teda rozhodli, že ho přijmeme, takže to si teďka chci přivzát na polivčičku, máme vypsaný inzerát na naší stránce.
Já už jsem chtěl vybídnout, že jsou na to HR manažeři, takže teďka už ani nemusíte řešit, jestli HR má svoje místo v charitě a už můžete jít s konkrétnějšími představami to panem Hajčmanem. Či můžeme to ještě vyhlásit jako jo, takový jako projekty pro charitu. No, s jakými nápady, inovacemi, co vás tady v tomhle oblasti HR napadá? Mě to ještě připomíná projekty, jsme dělali před několika lety s duchovními, tak taky vlastně i v rámci restitucí získávají majetek a je potřeba to řídit. Přichází inženýři, architekti, kteří jsou zvyklí mít nějaký plat, jako za který projektují, a ono to vypadá, že ten člověk něco načmrká a prostě najednou za to chce nějakých 100 tisíc, ale že v tom je studie, nějaká bezpečnostní, riziková, všecko, že to nejde jenom nakreslit obrázek za hodinu, dostat 100 korun, jako lidé, kteří dělají tu duchovní péči, tak to dělají opravdu za málo korun a dělají tu smysluplnou péči. Takže tam nastává další rozpor, jo, teď my děláme tu hlubokou smysluplnou a najednou přijde někdo do něco tady načmrká a chce za to brát obrovský peníze a teď to musí jít dohromady. Tak. Ale či tady teďka ještě pan Hajčman nastínil právě takové ty hranice pomáhání, jo, které mohou být, jo, taky, že vlastně od situace k situaci si to potřebujeme definovat stále na novo. Čili někdy to opravdu tou pomocí mohu toho člověka nějak limitovat. Čili potřebuju pomáhat, jo, v nějakém kontextu toho života. Někdy se taky říká taková ta zkratka, že největší zločin bílého muže v Africe byla první bílá košile zdarma, jako dárek. Čili že tady, že vlastně jo, tyhle ty, jo, ten dar potřebuju jo, vnímat i z hlediska té déledobější konsekvence, toho déledobějšího důsledku, jo, abych vlastně toho člověka tím darem nějakým způsobem nelimitoval, ale spíš rozvíjel. A to jsou najednou velké dilematické otázky. Takže další podněty, zkušenosti, komentáře. Já to možná zavedu teď trošku jinam. My většinou formulujeme ty situace, ve kterých se musíme rozhodnout, jak jednat, jako dilemata. Buď ano, nebo ne. Ale co když třeba těch řešení může být víc a každé to řešení se hodí jenom pro určité lidi. Já už jsem tady možná jednou vykládal, jak jsem v 90. roce byl zvolený vedoucím psychologického ústavu. Já jsem byl velmi takový plachý a vůbec jsem nepočítal nějakou takovou funkci a najednou stojím před 18 kolegy. A teď mě napadl citát Lao Tse, který tady byl taky citovaný. Nejlepší je ten, o kterém se pouze ví, že je. Za ním následuje ten, kterého všichni milují, horší je ten, kterého se všichni bojí, a nejhorší je ten, kterým všichni pohrdají. Či čtyři typy vlastně řízení. A já jsem teda to rozvedl, já chci pro vás pouze být, protože jste bezvadní, máte zájem na tom, abychom dobře vzdělávali naše studenty. No, byli jsme hodnoceni jako nejlepší psychologicky, tak vůbec psychologické pracoviště na filozofické fakultě, kde to tehdy bylo. Čím teď se nevychloubám, to byla zásluha nás všech, ale uvědomil jsem si, že ta dichotomie, to ano, ne, není vždycky dobrá. Čiže my jsme tady právě... Já ještě chci jenom potrhnout, že profesor Vladimír Smeka, že opravdu se k němu hlásí studenti jako dodnes. Vlastně František byl jedním z jeho studentů taky na fakultě psychologie. Ale vlastně to je úplně nestor psychologické i literatury, mraky knih a teď vlastně už vychází kniha o profesoru Smekalovi, takže tady máme úplně
charismatickou, hlubokou osobnost. Já vždycky říkám, to je náš český Viktor Frankl, protože on vlastně následuje to učení toho Frankla. A tady, že vlastně to ano, ne, vlastně jsme tam hledali, že vlastně to a zároveň. A samozřejmě nejde to udělat vždycky. A i když najdu to a zároveň, teďka jenom opakuju to, co jsme si říkali, tak vždycky i to rozhodnutí a zároveň je vždycky rozhodnutím proti něčemu. A tohle si potřebuju takto uvědomit. Mě ještě napadá, že u toho dilematu buď a nebo, když máme tendenci to vyhrotit, jak to bude a rychle, tak to je tak, že nastane ta momentální úleva, ať už se rozhodnu jakkoliv. Ale to, co vlastně říkal Vladimír, to znamená to vydržet to i s tím napětím, když něco držím, tak to není příjemný tak, jako když se rozhodnu, utnu, někoho vyhodím, třísknu dveřma, řeknu, tady končím, tak je tam momentální úleva. Jo? Dlouhodobě jsou to jiné důsledky. Ale když držím něco a to dilema rozkrývám, ať už tom týmu, i tak, jak vy jste říkal, tak to znamená, jdu do něčeho, co je vnitřně konfliktní a vnitřně nepohodový. To sebou nese, jo? To odvírání těch dilemat. Abychom tady nebudili iluze, sepisujte si dilemata, zveřejňujte je a budete happy, budete mít šťastný organizace. Bude to tam možná daleko víc konfliktnější, když to začnete otevírat, protože když to bylo skrytý pod pokličkou, tak ten konflikt nerasil. Jo? Takže ono to nese sebou i takovou tu odvahu jít do něčeho, že to ustojíme, jo? Že to vydržíme a že ono se to postupně bude jako zmenšovat nebo dlouhodobě se to vyřeší. Ale jako krátkodobě paradoxně je to nepříjemnější. Jako když si odřeknu ten dort, čokoládu nebo něco a jsem s tím, tak to momentální úlevu nedostanu hned. A tady vlastně, jak jsem odkazoval na ty různé business branche, na to propojení, tak teďka tady vnesu samozřejmě ten příští business branche u generací Y, Z, Alfa a podobně. Ale ten některý z těch novoročních bude navazovat tady na tento business branch a bude mít název budování odvážných organizací. Já protože vnímám, že ta odvaha a to, jak si ji budeme definovat, je něco, co právě v těch nejrůznějších korporacích slýchávám právě ty stesky na tom, že si něco nemůžeme dovolit, že musíme tady v tomhle tom poslouchat. A čili co všechno to znamená budování těch odvážných organizací? Samozřejmě otevírat ta různá dilemata. Čili budeme tady v tomhle tom pokračovat některém tom příštím roce business branchi, který bude věnovaný tomu tématu budování odvážných organizací. Jo, tak jak si rozklíčujeme vůbec, jo, co to znamená odvaha. Odvaha v organizaci. Vystoupení z té zóny komfortu. A tak dále, a tak dále. Takže další podněty, otázky tam? Já to přešlu. Děkuji, Markéta Vevinci. Když jste mluvil o té odvaze, tak my jsme teda vývojářská firma, takže samozřejmě řešíme ty mzdy, že jo, těch vývojářů v dnešním světě. Dát jim tolik peněz nebo nedat? Co je teda férové v rámci té organizace? A zároveň je tam prostě ještě ten přesah k tomu, jako být odvážný a odkryjeme všem ty mzdy, abychom je viděli nebo neviděli. Takže to třeba je naše jako takové dilema, které teďka řešíme, jestli se stát takovou tu rádoby průkopnickou firmou, která to prostě bude mít, anebo ne. Je zřejmé, že v tom našem regionu, a teďka myslím Česká republika, Slovensko a možná i trošku dál, takže tady je taková opatrnost nějaký zveřejnování. Automaticky to neznamená, že někde jinde jsou naprosto otevření, ale je tam víc firem, které tady pracují s tou otevřeností. A tady tyhle ty rozdíly vždycky potřebují být zase citlivé k té kultuře, co všechno mohu v tomto způsobu, co všechno mohu získat. A vlastně to, že jdu do rizika, do toho, že vlastně taky se to nemusí povést, tak to je ta odvaha. Samozřejmě neznamená to, že jdu bez hlavy do toho rizika.
A taky, že vlastně si potřebuju uvědomit, a to bylo právě v tom branči motivace jinak, když tak se na něj podívejte, že my většinou žijeme tou představou, že přece ty peníze jsou to hlavní, co nás motivuje. A tady je přece jenom nějaký jeho silnější motivační cítitel, a to je perspektiva. Nebo taky u řady lidí, kteří třeba takto nekoukají dlouho dopředu a to, co všechno se mohou naučit, tak to může být taky profesní hrdost. Jo, řadu uváděl jsem tady právě příklad z jedné organizace a já ho zopakuju ještě jednou, protože to je velmi pěkná ilustrace té profesní hrdosti. Ptal jsem se v jedné firmní firmě toho mistra nebo toho vedoucího předáka, vlastně co ho motivuje. A on říkal, peníze přece, něco jiného, platit složenky musíme. Jo, a když jsme se dostali k tomu, jestli by ho motivovalo, kdyby dostával víc peněz za to, že by to druhým kazil. On v té firmě byl asi 15 let nebo kolik. Tak on na to odpověděl, no to by jo, 14 let by mě to bavilo, potom už ale ne. A čili on tady měl něco jako profesní hrdost, na které jel, aniž to uměl popsat. On samozřejmě běžně na potkání popisoval to, že ho motivují peníze. Ale když jsme opravdu šli nějakým způsobem dál, tak jsme zjistili, že to nebyly jen ty peníze a nebylo to to hlavní. Samozřejmě byl rád za každou stovku, tisícovku, kterou by mohl mít, ale ne za všech podmínek. Jo, nebylo by to už za to, za té podmínky, že by to těm druhým kazil. Jo, tam by to bylo limitované. Čili my potřebujeme tady nejenom uvažovat o těch penězích, i když slyšíme to hlasité volání, nemůžeme to ignorovat. Jo? A to je ten jeden rozměr, jsou tady určitě, jo, znát, jo, tu motivaci nejčastější, nejsilnější je to právě to, že perspektiva, ne nějaké jistoty, ale ta perspektiva, kterou tady můžu takto dát. A potom samozřejmě je velmi, jo, individuální bude to zveřejňování. Jo, čili to bude odvislý od mnoha faktorů, kolik lidí mám na té, jo, stejné pozici, kteří jsou ti klíčoví lidé, kteří vlastně přináší ty peníze, kteří je spotřebovávají, čili rozdíl mezi tady těmi kategoriemi lidí. Ten, kdo žije z těch peněz, které přinesou ty peníze, ten, kdo ty peníze přináší. A většinou to bývá, že vlastně u těch lidí, kteří ty peníze přináší, můžeme to snadněji měřit a tím pádem taky zveřejnit. Čili zase to neznamená, že to musíme hned, jo, plošně, když se rozhodneme v rámci celé organizace. Takže jestli vás ještě něco? Ne, máme spoustu dilema. Čili dál, co u nás tady? Já bych se ráda zeptala zpětně, Dobrý den, Gabriela Kolibáčová. Ráda bych se zeptala zpětně k tomu, co tady již zaznělo. Když jsme tady měli případ přes palubu, nebo že spadla 40-letá matka a její 8-leté dítě, mě vrtá hlavou, proč si muslimové vybrali jako záchranu matku a proč euroamerická společnost dítě. Co zatím je? Jestli vás můžu poprosit, jestli to... No jenom ještě schválně zvedněte ruku, kdo jste třeba pro to dítě, kde jsme jako v tom publiku, jo? Protože jen tak zkuste, kdo jste pro to dítě, že byste hodili dítěti? To je většina. Valná většina. A čili opravdu patříte mezi euroamerickou civilizací? Já naopak? Tak jsme dva, já to mám taky naopak, ale jsem v obrovský menšině. Já nevím, jestli jsem schopný říct nějaký správný důvod, jo? Protože nejsem muslim, abych tady tomuhle s tomu takto rozuměl, ale to, co se, jak se to obvykle vysvětluje, že ta paní domu, my máme většinou představu, že tam třeba je to mnohoženství, že ta žena nemá tu hodnotu, čteme to ve sdělovacích prostředcích, že teprve teďka si může dovolit řídit auto, ale v tom domě má to hlavní slovo. Jo, ta žena. Na
Matka. Matka. Jo? Matka má to hlavní slovo. Jo, řídí ten chod domácnosti. Samozřejmě, když je tam, jo, ta matka nějaké matky, tak ta, jo, starší matka, jo, má to, jo, výraznější slovo. A tam, že vlastně všichni v tomhle tom, jo, tohle to respektují. Jo, že tady se nejenom promítá to, co je, jo, tam doma, jo, v té ohromném respektu té matky. Toho důležitějšího. Jaké je proto jste měla vysvětlení? No, jednak mě napadlo, že, ta dáma může mít víc dětí, tak to zachrání tu matku, aby se postarala o ty další děti. Hmm. Potom mě napadlo, protože to kulturu neznám, tak mě napadlo, že to může být ještě tak, že pokud by dítě zůstalo samotné, pokud má jenom jedno dítě, takže by se o to dítě nikdo nepostaral. Opravdu nevím, jak to tam je. Ne, teďka, že vlastně ten směr úvah je v duchu, já jsem tady u těch autonomních aut a těch experimentů paní Foxové a Thompsonové, vlastně tady říkal, že jsme v zásadě se rozhodujeme buď k principu nebo utilitární konsekvencemi, konsekvencionální, jo, to přemýšlení. A teďka vlastně tady hodně prezentovalo to myšlení přes ty důsledky. Jo, ale ona tam taky může být, jo, ta povaha více zakořenější, jo, v důsledku toho principu. Jo, prostě je to matka. Takže ještě další otázky, komentáře. Roman Kubín, já bych to jenom potvrdil, jakoby to dilema, které já jsem tu začínal tady, když byli několika 50 dobře nebo těch iráckých křesťanů před 2,5 rokem v Brně tady přijeli a to jejich rozhodování bylo úplně jiné. Jo? My jsme se třeba, sešli jsme se z dole v místnosti s těmi starými muži a mladými muži, domluvili jsme se na něčem, jak to bude třeba vypadat příští týden, kam pojedou, co budou dělat, jestli budou nakupovat, já nevím, všechny tyhle věci jsme se domluvili. Za hodinu se chlapi vrátili dolů a řekli, tak to nebude, všechno jinak. A my jsme koukali, jako, co se jako stalo, že, jo, protože máme představu, že to se tak jako domluvilo. Oni došli nahoru, jim to potom vysvětlili. Došli nahoru, vysvětlili to té své manželce, ta řekla, že tak nebude a všechno bylo jinak. A to bylo několikrát opakovaně, jo, prostě v zásadních věcech jako toho typu, že se budou učit češtinu, nebudou se učit češtinu. Chlapi se domluvili, ano, příští týden bude čeština, už jako jsme to zralí. Za další týden to bylo úplně jinak, protože druhý den do školy vůbec nepřišli. A řekli, že prostě se domluvili večer, že ta žena to prostě nepřijala. Tak jsem byl z toho tak jako úplně, nebo nechápal jsem to a přitom jakože oni mají jako křesťanské kořeny, ale ten muslimský svět tam samozřejmě má ten velký vliv, takže úplně jiné rozhodovací procesy měly. Takže trošku rozhodnutí toho dilematu s tím záchranným kruhem. Já si jako Čech nemyslím, že ze skupinou českých mužů byste pořídili jinak. Jak jde? Ještě další podnětný postřeh. Takže já tady to posunu úplně k poslednímu, k pozvánce na příští business brunch, který je v prosinci na poměrně... Na poměrně aktuální, probíraný ze všech stran populární téma generaci X, Y, Z a ještě můžeme doplňovat alfa, protože dneska už, jo, kam to posunul, po tom Z-ku pokračujeme dál, tak se dostáváme k tomu, že najednou se formuluje generace alfa. A teďka my si budeme klást takovou tu otázku,
jestli opravdu takové generace existují. Jestli to není spíš marketingový produkt. A jestli tady ty generační rozdíly nebyly vždycky, byly vždycky. A vždycky tady ta mladší generace se najednou začala užívat nové technologie, která ta starší generace neznala. A samozřejmě tím se taky odlišovala. Čili půjdeme tady do tohohle z toho odlišování, jestli to je teda marketingový produkt, nebo ten mezigenerační až konflikt tady byl vždycky. On tady byl vždycky, čili potom se na to budeme dívat možná i nějak a zároveň. A taky se budeme zabývat tím, že nejenom ta technologie, ale co znamená ta dnešní doba, o které se říká, že je spíš narcistická. Co to znamená ten postmodernismus a jak to ovlivňuje vlastně náš přístup, který teďka jo, takto pojmenováváme v generacích, rozdílný přístup generací YZ. Jo, či jak ta doba vlastně na nás jo, v tomto působí. Takže to je business branch, takové to vymezení, ale samozřejmě půjdeme dál, nějaký náměty, co s tím, jak se s tím vypořádat, jak to potřebujeme pojmout. Ještě předtím, než bude prosinec, tak v listopadu máme 22. 23. v Brně konferenci. V Holiday Inn se budeme tradičně. Bude to o osobním mistrovství. Osobní mistrovství je jedna z disciplín Petra Senkyho v knize Učící se organizace, ale nebudeme to pojímat jen v dikci Petra Senkyho. Peter Senky to osobní mistrovství má, že teda nedělám jen svoji práci, nejsem jen odborník na toto a na toto, ale taky mohu inspirovat to okolí něčím jiným. A najednou, když nejsem jen ten, když to přeženu tím fakt idiotem, ale najednou tady přemýšlím v těch souvislostech, ovlivňuju ty druhý, jestli to není právě to, co nějakým způsobem potřebujeme v rámci těch našich organizací. A bude tam vystupovat řada lidí. Pan Eichmann tady jeden z těch řečníků, který tam do toho takto bude vstupovat. A vy, co již chodíte na tu konferenci třeba pravidelně roky, tak zase tam bude takové dodržené pravidlo, že tam bude část z biznisu, část bude mimo biznis úplně a část třeba z medicíny, část ze sportu a tohle všechno dáváme dohromady a já se tam těším vlastně na ty příspěvky nebo workshopy hledat to osobní mistrovství v každém z nás. Vlastně každý děláme své nějaké kroky, které jsou vlastně mistrovské a umět to v sobě hledat a oceňovat a taky v neviditelných činech, které jako veřejně nejsou tak zveřejněny a je to mistrovství toho, kdo co dělá. Takže tam bude víc takových i hlubších rovin, ale i ty biznisové roviny zase spojené. A večerní program bude zase takový jakoby vtipný, jakoby team buildingový dohromady daný, že to je vždycky taková konference, kam nám z nějakých organizací jezdí i celé personální třeba týmy nebo týmy manažerů, tam různě soutěží, takže budete srdečně zváni, máte to tady v Brně. A samozřejmě, abychom neopomenuli Prahu, tak v říjnu otevíráme v Praze skoro dvouletou školu coachingu. Takže kdo z vás cíle vědomého coachingu, čili kdo z vás to můžete, nějaké letáčky jsou tady, takže je to k dispozici i přihlášení. A nebo pro vás už si nahlodejte, my vždycky jednou za rok otevíráme Prahu a další rok zase Brno, takže my vám to zase připomeneme, jak budeme otvírat tady Brno. A když byste měli kolegu nebo někomu se chtělo jezdit do Prahy, vždycky tak čtyřikrát do roka, a je to o takovém osobním zrání, o posílení sebereflexe, o tom, co já jako coach můžu nabídnout těm druhým, ale je to manažerský coaching, jo, většinou tam jste a působíte jako manažeři a zároveň si rozšiřujete ten svůj pohled. Takže tak. Teďka děkujeme a těšíme se na některé z těch přímdálostí, že se znovu potkáme. Mějte se pěkně a zatím naschledanou. Naschledanou.